Všichni se dívejte sem, Strejda fotí. Jež. Dobrý, v pohodě. Já budu kosit celý špinavý. Jsme to stěží, tak já vůbec teda. Tak to se jdu podívat teda. Šlapy mají výhodu, oni nemají žádný poprstky, prosím tě. Jo, zapleš, tam je mokro. Já to chtěla tady obejít, nebo nevešel se se. Takže, Kdy? no, asi to musíme se vrátit tamhle.